tohle teďka to vidíte tohle kokocky, že? No, vole, tohle takhle retardovaně. Nevím, co s tím. No, chci to měnit tohle, protože s tam tím mám, vole, 4 FPS, tak to chci změnit, ne? A proč se mi netká? Do prdele, ty vole. Hmm. Jak si přidám tu hru tady to? Uh, ni, ni, tohle se děkuju za foní. Já vím. Ach jo. Ne, kurva, na co furt klikám? Jo, protože vole, no. Prdele, kámo. Já vás musím nechat ve tmě, já to tady musím nastavit. Nevím, kámo, jak vole. Ne, ne, já si to chci zahrát s nima, ale vole. To, kdyby tady byl Bult aspoň, že? To je jenom, že Kuba, vole, nevím. Režim nerušit, no. Záznam obrazovky, vole. No, tak vole. Jo, tady to můžu změnit? Ne, nemůžu, vole. Potřebuju. Ach jo, ty vole. A jak mi tam jako dal tu hru, vole, vůbec? Ty pičo. Hmm. Webku. Čau. Ne. No, ty jsi mi poslal donate? Já jsem neviděl nic. Ale to jsem možná jenom piča. Nigga, to ne. Počkej, kámo, co dělám, do prdele. A tady se to dělá, pošli ho znova. Come on, Nuclear Nightmare. Dáme jenom tady to. Najde to takhle? Nenajde. Ne, tady crash. Jak mám najít jako tu hru přímo? Tady ne, to bude. Ne, není. Tak pecka, vole. Content. Kámo, tak. No, já potřebuji jako
To je pěkná letka, no. Tohle Dominiku, sorry, tohle já jsem ho asi neviděl, nebo tohle já nevím, jestli si děláš prdel, ale vůbec, já jsem ho neviděl ani ten donate. Nevím,